Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6. A nám se tady opět rozšířuje tady ten sumerský settler, se nám snaží někam dostat. Je jasný, že možná někam sem. Já jsem si říkal, že tady to vypadá docela zajímavě. To jsou zlaťáky. Protože tady, nebo tady víceméně, i když tady nevím, jestli to půjde zabrat. Je docela zajímavý. Tohle taky zajímavý. Taková důlní oblast, tady by byly samý doly. Akorát nic jiného tady kromě toho není. Teda. Že tady by byly tři produkce, jedna, dva. Není to vůbec špatný. Tohle z toho. Ta měď by taky nebyla špatná. Šutry. Kettle. To je jako dobytek? To je jako mlíko asi, že jo? Z nich. Otázka, kam on s tím míří. On s tím tady už jezdí pěkně dlouho. A to by mě opravdu zajímalo, co s tím chce dělat. No. My možná, co tady máme. My tady necháme ty kopíníky, ale zbytek armády půjde dolů. A my se podíváme teda... na tuhle oblast, abychom to tady měli permanentně odkrytý. Tady se nám vytvořil builder, stavař tedy, kterého budeme asi potřebovat. Kde? Co já jsem s tím stavařem zamýšlel? Už to nevím. Ach jo. Možná tady tohle, že jo? Možná tu rejži. Leží a diamanty. To by nebylo vůbec špatné. Dají se případně upgradeovat tyhle ty ještě? Už se asi nedá upgradeovat. Tady by to jako nebylo špatný možná vykácet a postavit tam něco teoreticky. No ale my půjdeme teda semhle. Tady máme průzkumníka. Musíme vůbec zjistit, jak to tady... Tady je to nějaký rozříznutý ta mapa. Jak jim to tady úplně nelícuje. Musíme zjistit, jak to tady vůbec vypadá. Kde se vůbec nacházíme? To je nějaký ostrov, poloostrov. Jestli tady je ještě pevnina? Tady v té oblasti. Nebo to zasahuje takhle? Co tady, dá se i tady nějaká úžina, dá se tady projít na další kontinent, nebo... To jsou všechno otázky, na které bude potřeba znát odpověď. Proč já nemůžu překročit, dobře se nepohyboval, jasně. OK, dobře. Kam vyjdete? Se obávám, aby to nezaložil někde tady, ještě u těch diamantů, parchant. Tak. Kolik já mám peněz? 167, to moc není, co? Teď otázka, jestli si nezajistit ty diamanty předně, anebo si zajistit to jídlo, rejži. Vidíme příští kolo ještě. Máme ještě čas. Tak. Můžeme? Nemůžeme. Dobře. Počkej. Můžeme upgradeovat. No vlastně jako upgradeovat ne hodnost, ale upgradeovat jako na s mečma. To můžeme, ale bohužel nemáme to železo, ale to už se staví. Ale já tady asi ty jednotky nechám teďka doplnit, my tam úplně nepotřebujeme. Vy jedete na průzkum. Podíváme se, kde se kdo nachází, ty by ses mohl taky zatím trošku začít léčit, nechat to tam takhle lehce odkrytý. A další kolo. Jo, tebe jsme ještě zapomněli. If bread is the first necessity of life,
Recreation is a close second. Výborně, takže máme Games and Recreation. Moc postavit. Můžeme já jsem nechtěl měnit policies, ale je to zadarmo, no už je to nějaká doba, tak se podíváme, jestli náhodou nemáme možnost něčeho jiného, lepšího. Furt jsme Ancient Classical Era, takže to je k ničemu. Kavalérie taky není špatná, maintenance, to je super. Builders asi furt budeme stavit, protože se rozšiřujeme dost. Musíme ještě dost věcí postavit, takže to si myslím, že se furt hodí. A Trade Routes, co bychom vyměnili za Trade Routes, případně co bychom tam dali jiného. No, mohli bychom tam dát leda některý z těch karet, která přidává pro ty velké osobnosti. Jak my jsme na tom s velkýma osobnostma? Co, v čem vedeme a v čem jsme? My vedeme v generálovi. Ve velkém generálovi, no. To je hezký. Bychom museli jít pak do války teda. 23 z 60 bodů. Jeden bod za kolo. On má dva body za kolo, takže my bychom museli mít tak tři body za kolo, možná bychom ho předehnali. Co to je? To je Great Scientist. A bonus Healing of the Player Units. OK. A Takže to spouští Eureka moment pro jednu náhodnou technologii ze středověku a z renesance. A zraněné jednotky se léčí opět HPček za každé kolo. Akorát to bychom museli strašně přidat. To je Great Scientist Points per turn a jeden. A my bychom potřebovali tak dva. To jsem ale úplně nechtěl. Musíme stejně vybrat. Co budeme? Military training? Tady máme jenom... Ta víra, no... Víra mě úplně nebere. Great library. Máme ještě něco starého, co bychom... Ne, nemáme. Ale půjdeme do Recorded History. Vypadá zajímavě. Tak. A... Změníme to policies. Co to je? Dva Great Scientists. Mám... Přijdeme o peníze, no. O kolik přijdeme? By mě zajímalo. Ale máme plus dva body. Což by nebyl špatný, bychom zvýšili svůj technologický náskok pak. Jasně. Případně za 13 kol to změníme. My máme totiž teďka Science Victory, to jsme na prvním místě, tak to je v pohodě, to nemusíme nějak extrémně zvýšovat. I když jakmile oni by dosáhli toho... té osobnosti, tak by nás mohli předehnat, což by nebylo dobrý, protože jinak jsme na třetím, na čtvrtém a na čtvrtém místě. Docela blbé. Jo, je. My musíme se hlavně rychle tady rozšířit na tyhle ty políčka a začít rychle stavět ty doly, abychom mohli upgradeovat jednotky. Jo. Tak, máme tady toho kopínka. Přesuneme třeba semhle. Tak, builder. My si asi koupíme to políčko. Já si myslím, že koupíme to políčko. Ne, tohle. Tak, 135 zleťáků. Tohle políčko taky není špatný. Koupíme tohle. Tam bude to sídla. Máme navíc rejži. Ty diamanty by byly možná lepší. Jdeme do tohohle teďka. A builder tady postaví farmu.
Jak dá se z rejže náhodou něco? To se tady nedozvím, co? To bych musel jít na nějakou Wikipedii. Jestli existují nějaký speciální budovy na rejži, nebo vyloženě na plantáž je čistě jenom na tyhle ty luxusní suroviny, že jo? To je jako... Ne, banán není luxusní, to je jako bonus surovina. Ne, luxury, jasně, luxury. Je, to je normální farma, ne? Není tady normální farma náhodou? Ne, není, tam je taky plantáž. OK, ale pomeranče nebo citrusy jsou luxury a banány nejsou. Dobře. A rejže je teda... normální surovina. Dobře. No a já tady postavím asi zase další nějaký stavaře. No počkej, co bychom s těma stavařema stavěli? To je otázka. Co bychom se stavařema stavěli? My bychom asi se stavařema teďka nic nestavěli. Potřebujeme stavaře... Tady je solný důl ještě nepostavený. Tady za tři kola se staví... Jinak tady víceméně nic není, takže my bychom teoreticky mohli Kolín nad Drýnem, už jsem se podíval, Kolín nad Drýnem, rozšířit z hlediska Commercial Hub. Aha, zvedlo by nám to o jednu ty trade route capacity, to znamená, že bychom mohli poslat ještě jednoho obchodníka, to není špatný, kampus máme. Holyside nebo Commercial Hub. Kam bychom my bychom mohli poslat tak by byla pak cesta, to by bylo lepší. Ale jo, dáme Commercial Hub. Commercial Hub. Oho, tady se hodí krásně. Případně se... proč tady? Odstraní ten rainforest. Což by úplně nevadilo teda. Ale tady to taky není špatný. Co? Jo, postavíme to. No, lepší než jinde, tady to všude se bere. To bychom museli ještě koupit tohle, to není naše, že jo. Myslím, že je to modrý. Jasně, dobře, odstraní to dvě jídla, ale co se dá dělat? Jak je na tom ten Kolín? Jsi na tom Kolíne? Pust 4... 5,4, 2,7, tady není jídlo. Tady málo jídla, tady musíme postavit nějakou farmu. Tady musíme postavit stavaře, ale okamžitě střelbítě. Tak, další jednotky potřebují nějaký úkoly. Ještě někdo? Vy si tady můžete opevnit, proč ne? Vy si tady můžete víceméně asi taky opevnit. A ty můžeš jít dál prozkoumávat. Ale normálně tady je, my jsme... Tam už nic není. Znamená, my se budeme muset vymlátit tady mezi sebou. Mezi Norama a Sumerama. Kam pak jede, Parchala? To je tohle... Tam potřebuji postavit to město. Co je tohle to za budovy? Jo, on tady má armádu. Ten jejich válečný vůz je lepší než náš těžký vůz. Aha, výborně. Ty braň, hlavně na nikoho neútoč, prosím tě. Tak a kolik to zbývá? To zbývají dva. Kdyby jsi mohl teoreticky vydat nahoru. A začít tam stavit farmu a ten solný důl, protože tady víceméně nic jiného není. Takže to bychom mohli udělat takhle. Máme teda jedno železo, jedno koně. OK. Choose production here a here. Ancient walls ještě stále nemáme postaveny. Zde stáje. Tak, to encampment to mi ještě trošku zamotává hlavu, co to všechno dělá. Co dělá tady, když postavíme barracks, teda přidává jedno production, přidává jedno housing, jeden citizen slot a jeden general point per turn, což je teda fakt zajímavý.
A tohle to dělá úplně to stejný, akorát jo, 25 experience pro melee a ranged jednotky vytrénované v tomto městě. Au, oh, takže budou mít už 25 experience pro všechny. Au. Oh. Takže tohle to v podstatě teďka z Aachenu děláme centrum našeho, ne, takové naše náborové centrum, kde se budou verbovat všechny naše vojenské jednotky, které pak budeme používat v bitvě. Máme asi baraks. I když naše poradkyně nám radí Holyside, což přidává teda district k tomu náboženství. No a to náboženství nějak, jako přijde mi, že to je jako víceméně ve všech hrách, kdy člověk se nemůže soustředit na všechno. Člověk nemůže věnovat jakoby maximální pozornost a suroviny všemu. To znamená, nemůžeme být super v tom náboženství, ve vojenství, ve vědě a v komerčních tady záležitostech. Musíme se na něco zaměřit, musíme se něčemu jako na něco specializovat víceméně. Dáme baraks. Tak. A tady opět můžeme stavět. Tady je ale ta produkce taková hodně špatná. Takže jediné, co bychom zde mohli stavět, když nebudeme chtít stavět ze 67 kol pyramidy. No prkínka. Tak. Asi nějaký válečný vůz zase. Asi zase nějaký válečný vůz. Protože nic jiného stavět se mi tady nechce. To je strašně na dlouho. Jak tady vylepšit production? To je otázka. Toť otázka, protože tady je to fakt naprat. Tady je to k ničemu. Tohle bylo zabraný jenom kvůli tomu železu, kvůli ničemu jinému, že jo. A proto to tady tak vypadá. Jako jediná šance je, až zabereme třeba to, jak se to trošku zlepší. Případně na ostatních políčkách postavit doly. Jenže problém je, že tady je málo jídla, takže málo roste populace, takže to nebude mít kdo obdělávat. My musíme postavit něco, co zvedne housing, což je granary. 20 kol. Protože tady je jedna ze dvou, příští kolo by mělo být, jasně by měla být druhá populace, což je super, protože nám to teda zaujme, začne obdělávat ty železní doly. Ale to jsme pak skončili a nemáme už místo pro další populaci. Takže budeme muset asi postavit granády. Asi jo? Protože co jinýho? Ach jo. Tak 20 kol budeme stavit granady. To je super. Co ty? Hele, tady jsou ještě barbaři. A tady je nějaká zima dole. Tak. Setleři. Oni na nás útočí normálně. Zoufalý útok, tak tady postavíme důl číslo 2. My pojedeme dál, musíme na sever. Tak, my už asi můžeme upgradeovat nějaký jednotky, co? Nebo ještě ne? Musíme být přátelským tom. Tady můžeme upgradeovat 80 zlaťáků, což jsou všechny naše zlaťáky. No, ono to vlastně stojí ještě zlaťáky. Ha! Ještě, že jsem utratil všechny své zlaťáky, co jsem měl a nemůžu teďka upgradeovat svoji armádu. Paráda. Jak jsme na tom z housing v 60, dobře. Oh, medieval era. Výborně, dostali jsme se do středověku. Odemkli jsme workshop a Hansa. Což je distrikt. To myslím, že speciální distrikt pro Německo, ne?
Jo, tady to píšou zrovna. District League, unikátní pro německé, pro Německo, pro průmyslové aktivity. To se docela hodí. Great engineer pattern, production from every two adjacent district tiles. Production from each adjacent commercial hub. Commercial hub, to jsme teďka postavili, ne? Nebo budeme stavit, nebo stavíme tady. Takže teoreticky bychom mohli v Kolíně nad Rýnem postavit tohle. Production from each adjacent, ok, to uvidíme, uvidíme, kde to postavíme. A nám to ukáže, kde se to vyloženě hodí. Tak, co dál? Co dál? Co dál? Co dál? Matematika, to je Wonder, Petra, Movement pro Naval Units. No, my za chvilku postavíme třetí distrikt, mám takový pocit, ne? Určitě, protože máme vojenský, máme ten kampus a teď stavíme commercial hub. Takže asi si tohle to necháme na později, protože tam se to boostne. A možná začneme, půjdeme do toho engineering teoreticky. Great general pattern. Byl to watermill. Watermill bych mohl někde postavit, že? Uvidíme, jdeme do tohohle teďka. Se to musíme vynalíst všechno. Tak. Ne, ježišmarja, to je builder. Ne, to je... To byl builder. Tada. Tak, výborně. A tím by se nám mohla trošku zvednout production. Mám takový pocit. Jaj, tak to jsem tam... Já nevím, mě se ty ikonky pletou toho buildera, toho stavaře. Mně přijdou strašně... Mně přijde, že takhle vypadaly ikonky Variora v pětce, nebo byly podobný tomu. Nevím. Co ty setle? Oni jedou sem! Fucking hell. Cože? Gilgamesh roztrhá tvoji armádu svýma vlastníma rukama, pokud se odsud nehneš. Mí vojáci pouze procházejí. Můžeme vyhlásit válku. Já myslím, že teď nejsme úplně připraveni na válku. Z ekonomického hlediska. A mám takový pocit, jako on přišel k mýmu území. Díky. On je u... Na... Co... Co to je tohle? On zhromažďuje armádu na mých hranicích. Dobrý, no, tak probudíme naše jednotky asi. Tak, stavař půjde asi pryč teďka. Tady to nebude hezký. Potřebujeme postavit. Ale už se to snížilo díky těm dolům, tak to je super. Možná bych tady mohl postavit ještě jeden důl. Vrátíme to zpátky. Tak. No, my potřebujeme trošku ubránit tuhle část, aby ji nezabral ten parchant. Takže tady nějak rozmístíme naše jednotky. A postavíme settlera. 31 kol! Dobře, tak ne, no, tak nepostavíme settlera, ale... Tak nic, no, tak prej ne. 4 jídla navíc. Tady máme jídla dost. Máme tady housing docela dost. Granady zase tak nepotřebujeme. Ancient Walls je taky víceméně k ničemu. Heavy Chariot. Scouta, Archera. Takže settler je tak drahý. Postavíme vůz válečný.
Maintenance 2 za kolo. Teoreticky by to mělo být jedno za kolo, ne? Protože máme tu kartu. Stavíme Heavy Chariot. Tak. No, toho settlera bude muset postavit tady asi. To bude nejrychlejší. A to stavaře jsem zase. Co tam jsem? Válečný vůz, sakra. Že bychom posílili jednotky na... My moc jednotek nemáme teda. Ve skutečnosti. To je ten problém. Otázka je, jestli náhodou nebude útočit na Kumasi. To by bylo blbé, kdyby zaútočil na Kumasi. No, máme tady nějaký jednotky, máme tady lučišníky, máme tady dva válečníky, máme tady dva vozy. Tady máme lučišníka, tady máme válečníka. Něco málo máme, i když to nebude stačit určitě. Ani náhodou by to nestačilo na nic. Kde bychom teoreticky postavili, založili a rozšířili nové město? Tady v téhle oblasti. No, tady to vypadá hezky, někde tady v tomhle stylu. Tady by to zabralo celý tohle. V klidu by se to rozšířilo sem. Pohltil by to tohle, rozšířilo by se to možná i sem. Rozšířil by si to sem. Tady jako by bylo zajímavý místo. Kdo se ještě mohl hýbat? Vy se můžete ještě hýbat. Tady bych možná potřeboval taky tu obchodní cestu. Dobrý, další kolo. Víte, co já bych teoreticky mohl udělat? Koupit tohle políčko. Pičky. Bude on moc projít, když já tam budu mít svoji... Tady to asi harvestneme a postavíme tam důl. Tak, až postavíme novýho buildera teda. Což jsem tam mohl nechat, až postavím novýho buildera. Ne. Já si říkám, ty bláho, jestli náhodou... Musíme trošku posílit jižní armádu. Hlavně se podívat tady. On nemá zas tak velkou říši. Má dvě města jenom. Nebo jedno možná. Nebo kde je druhý město? To je jedno město. On má jedno město? Neříkej, že má jedno město. What the hell? Má takovou armádu a jenom takový jedno město? OK. Třetí, čtvrtý. No, protože... že bychom tohle koupili? Oni by pak určitě nemohli projít. Tady teoreticky taky nemůžou projít, ne? Tím pádem bychom si zajistili... Teď otázka, jestli můžou projít nebo nemůžou projít. Já úplně... No nemůžou projít, oni když budou chtít projít přes tu řeku, tak by museli jít na stejný políčko jako my, což úplně nejde, ne? Máme tady možnost někde vyzkoušet tuhle teorii? V podstatě máme, protože já nemůžu se dostat na tohle políčko. Takže on tam teoreticky nemůže, když jsme takhle obsadili tyhle ty dva přístupové body. Pro jistotu ještě pošleme sem. Choose production, co jsme dostavili? Jo, ty parax, dobře. To jsme dostavili, to je paráda. Holy site, že bychom tady postavili... Ne. Theater Square. Máme někde Theater Square? Máme mi někde Theater Square? Určitě nemáme. A nebo Hanzu! Hanzu bychom tam mohli postavit přece.
Ano, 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 Hanzu. Zde, plus dva, blbý políčko, plus dva. Industriální distrikt, skvěle. No, teď se ukáže naše teorie o přístupu a nepřístupu. A nemůže. Máme blokádu. Má beranidlo. Aha, výborně, engineering. My se zde opevníme. Tady už je My ale budeme muset poslat toho. My budeme muset poslat toho kopíníka sem dolů místo toho stavaře, protože toho stavaře chci poslat sem, ale my jsme se rozšířili. To jsem si ani nevšiml. Nebo jako počítal jsem s tím, ale nevšiml jsem si to. Neuvědomil jsem si to, že jsme se rozšířili tam. Dobře, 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 já budu potřebovat to prohodit, takže vy, pánové, zatím teda musíte spát, jinak to nejde. Vy jdete na průzkum. Vybereme research. Research, no já jsem chtěl stavit ten watermill, co? Tak smula. A my můžeme, co je tohle, to je Knight, to je rytíř, Iron, je to hard believe, cavalry. Crossbowmen. No jo, to jsou sice super jednotky, ale na to nejsme ekonomicky připraveni teďka ještě. Kolik kol? Own tři lučišníky, já mám jenom dva. Jeden, dva. Aha, tak postavíme třetí opak. To je další boost. Feudalism Civic. Nemáme Feudalism Civic? Kde je Feudalism Civic? Humanism, to už je moc daleko. Počkej. Theology, Defensive... tady je Feudalism. Šest farem. Sakra, to bude trvat dlouho. Takže na to se spolíhat nemusíme, na tohle sto, a můžeme to postavit rovnou, nebo vynaleznout si myslím. Tak, další kolo. Suméria vyhlásila válku na Kumasi. A to začíná být i zajímavé. Protože se do toho možná vložíme. Uvidíme, jak bude Kumasi bojovat. Ale pokud by... Protože oni mají jenom jedno město. Nemají jedno město. Tady musí být ještě město přece. Nebo tady musí být město. To je vyloženě tady od tohohle. Odpíchnutý. Jsou Norové. Nebo to ještě někdo jiný? To je Norsko, ne přece. Norsko. Vypadá trošku jinak tam. Barva. Že bychom Kumasi pomohli trošku ve válce. A nechali je na holičkách. My nemůžeme posunout armádu nikam sem. Tady máme plno už. To mohli posunout akrát sem, tohle sem, tak. Takový choke point tady. To je víceméně všechno zde. Uvidíme, jak si Kumasi bude vést. Asi možná ne moc dobře proti válečným vozům, proti válečníky, když oni mají kolik, 4, 5, 6, 7, 8 válečníků. A myslím si, že bychom jim mohli jít na pomoc. Sumérie mě tady docela štve, zvlášť mě tady štve s tímhle, protože se tady chtějí dostat do téhle oblasti a chtějí si tady založit vlastní město, jako cože? Ne. Žádný takový sumeření. My to hezky
To je naše území, my jsme si tady vybojovali proti barbarům a vy si tam přijedete a budete to tam, budete si tam jako zakládat města? Mm-mm, nemyslím si. No, to je pro dnešek všechno, ale tady máme vlastně kopíníky ještě, máme tady, jo, máme tady pár jednotek, myslím, že bychom byli schopni nebyli bychom schopni asi úplně dobít, nebo jako vůbec bychom nebyli schopni dobít sumerskou říši, respektive jejich město. Byli bychom schopni je ale určitě odrazit. Jo, dobře, tak to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6, no a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.